Krásné dobré ráno vám všem přeju, tak já už jsem tady opět zase sama na bytě, dneska mi odjeli rodiče, takže po kamarádkách, po rodičích jsem tady opět sama na bytě. Přiznám se, že bylo trošičku náročné tady mít dvě návštěvy takhle za sebou, věnovat se jim naplno a podobně, takže teď si dám takový menší oddych. Hlavně potřebuji oddych na péči o sebe a na to se pořádně vyspat a tak podobně. Takže dneska budu malovat si nechty, uklízet tady, chystat si, dodělávat práci, stříhat videa, takže to bude můj dnešní program. Jinak rodiče včera neuměli vůbec zkousnout to, že budou poprvé spát na mé nové posteli, že to vlastně oni, kdo na ní budou spát poprvé. Takže jsem je musela přemlouvat, protože jinak by se dva rozhodně na gauči tady nevyspali. Takže rodiče spali v mé nové posteli, ale odjížděli dneska poměrně brzo, odjížděli po 6. po půl 7. odcházeli z bytu. A já jsem včera byla na té akci, která byla teda hrozně super. Užila jsem si to, dozvěděla jsem se plno zajímavých informací, nakonec ten večer končil už nějakou soutěží. A já jsem tu soutěž dokonce vyhrála, takže vám potom ukážu, jaké ceny jsem vyhrála. No a přišla jsem asi o půl jedné, takže jsem v těch 6 ráno, kdy rodiče odcházeli, nebyla úplně fresh na to, abych je jako vyprovodila, takže jsem tak jako s jedním rozlepeným okem jim teda ještě mávala. A přesunula jsem se na tu zbývající vyspání do té mojí nové postele. Evidentně jsem v mojí nové posteli spí velmi dobře, když jsem se zbudila v 10 hodin. Takže jsem to konečně všechno dospala a spala se mi fakt skvěle v té nové posteli. Vzhledem k tomu, že včera byla na té akci přednáška od Bagetterie Boulevard, ještě i s Pavlínou z Masterchefa, tak do vítěze právě tato bageterie věnovala i poukazy, takže já jsem v té soutěži teda vyhrála menu jako dárek a potom takový super triko, jsou to takové spíš trikošaty a je tam tento nápis, který asi nebudu předčítat, můžete si ho přečíst sami. Takže to byl ten dárek. No a pak jsem se teda 6 ráno přesunula zde do postele, a spala jsem jak zabita. Už včera jsem vám říkala, že musím ještě vymyslet trošku jinak to povlečení, protože jsem jako prostě radlo, nakonec použila tu plachtu, kterou jsem se doposavad přikrývala. A stejně nehorázné horko. Já mám tady jako peřiny, jo. Já mám tady peřiny, polštáře, které jsem vám teda ukazovala, které trošku prosvítají, protože jsou červené. Takže tady mám jako oblečeno. Ale vzhledem k tomu, že je pořád strašně horko, takže spím úplně jenom takhle pod prostěradlem, takže jsem tady dneska takhle vyspávala. Ale dnešní počasí teda už není úplně letní. Já jsem teda říkala, že kdyby rodiče odjeli a bylo fakt ještě jako strašné horko, že vyrazím někde k vodě. Ale dneska je fakt jako takový hezký chládek, takže toho využiju, budu tady na bytě, ale teď si jdu hlavně udělat snídaní. Je asi 11, takže jdu snídat a udělám si nějaké mysli s jogurtem, nějakou takovou dobrou misku. Plnou oříšku, mysli, jogurtu, nějaký dobrý. Musím říct, že mám neskutečnou radost z tohoto gauče, který se mi takto podařil a vypadá za prvé skvěle, za druhé nad ním teda ještě budou nějaké obrázky, ale je neskutečně pohodlný jak na sezení, tak na válení a mám z něho prostě velkou radost. Takže takhle to tady zatím vypadá, tady ten koutek znáte, zrcadlo znáte, teď tady ten gauč. Trošku přemýšlím, že bych ten stůl posunula ještě trošku více dozadu, no nad gauč nějaké obrázky, no i ten gauč můžu trošku k tomu zrcadlu. No a jinak už jsem vám tady všechno ukazovala a novinkou, největší novinkou je teda moje postel, která se teda zaslouží daleko lepší povlečení a trošku ještě více načančat. Jinak odkaz na postel vám dám dolů do infoboxu, kdybyste se ptali, je teda z Westwing, mám ji v rámci barterové spolupráce, z čehož mám obrovskou radost, protože to byl vždycky můj sen, mít takovou jako postel s vysokým čelem a je neskutečně kvalitní ta postel. Včera jsme ji skládali, táta přiznal, že to opravdu jako echt postel. Takže ještě jednou moc děkuji Westwing, všechno jsem to koukám sladila, takové šedé barvy, ten můj nábytek. No a rozhodně na to přijdou potom nějaké barevné polštářky a tak podobně. Takže já se nemůžu vynadívat a navíc je ta hrozně pohodlná. No a já dnešní den začnu jak jinak než kávou. A asi si dneska do ní dám i nějakou příchuť. Já tam mám tady ty příchutě od Nespressa, které jsem dostala. A je tady teda slaný karamel, broskev a ještě černý rybíz. No tak uvidíme, vytáhnu si svůj kalíšek Guška, když tam na Instagram, tak mi od vás chodí často zprávy, jakože je Guška, že už si to pamatujete, ten příběh. Takže ano, G jako Guška, takže já si dodám kafe a pak tady mrknu do zásob a vytáhnu si nějaké oříšky, mysli a tak podobně. Já tady teda stříhám nové video, ale chtěla jsem říct, že už asi 2 dny mám tady pocit, že buď když sedím na gauči nebo tady u pracovního stolu, tak cítím nějakou rybinu nebo prostě takovou zatuchlou vůni a říkám si, tyjo, co to je, tady prostě nemám žádný, já nevím, zkažený jídlo, nemám tady ani odpadkový koš, nic. No a dneska mi došlo, že se to line tady z téhle kytky, která pořád jako nevypadá zle, ale už to má asi trošku za sebou. Já jsem se jí teda snažila měnit vodu skoro každý den, takže opravdu vydržela 10 dní. No ale už teda vím, odkud se ta vůně nevůně line, takže kytičko, bylo mi potěšením, ale už musíš pryč. Ještě si tady dopisuju z rodiče a vykládám jim na WhatsAppu, jaký byl včerejší večer. A vzpomněla jsem si, že vám ještě dlužím říct jeden zase opět vtipný příběh. Já, co jsem se přestěhovala do Prahy, tak mám pořád nějaké neskutečné náhody, štěstí na něco a podobně. No a včerejšek nebyl výjimkou, přišla jsem na tu akci s tou kamarádkou, na tu social day. No a téměř hned ve dveřích jsem potkala opět dalšího spolužáka z Vysoké, kterého jsem asi 5 let neviděla, byli jsme velmi dobří kamarádi, ještě tenkrát v Brně, on se potom vlastně odstěhoval do Prahy tady. No a včera, když jsme byli na té akci, tak jsem posledního člověka, kterého bych tam čekala, tak by byl on. Tak jsme se potkali, popovídali si po hrozně dlouhé době a řekli jsme si, že se musíme někde vyrazit společně. A já nevím, co to tady mám za náhody, ale je to hrozně hezký, takže včerejšek, opět další náhoda, tak jsem už jako zvědavá, už taková naplutá, co přinesou další dny a jaké krásné náhody se zase stanou. No nic, já jdu tady stříhat další video, na Instagram jsem dávala hlasování, jestli chcete vlog z Chorvatska nebo vlog ze stěhování a samozřejmě převážná většina z vás si přeje vlogy ze stěhování, takže stříhám další, ať to tam brzy máte. A pak mě teda čeká umývání vlasů, taková péče sama o sebe. Potřebuju, to vám ještě tak ukážu, mám tady jeden epilátor, který testuju už asi měsíc a po měsíci už jsem si říkala, že bych vám ho mohla trošku zhodnotit tady do videa, takže vám ukážu ještě ten epilátor a ve 3 hodiny mám jednou pracovní schůzku, takže tam vyrazím. Teď máme 12:20, na oběd teda moc nemám chuť, protože jsem snídala 11:30, takže si spíš dám melon, mám v ledničce melon, takže si dám takhle na oběd osvěžující melon a potom teda se s vámi ještě spojím. Jak jsem tedy avizovala, tak jsem dneska měla takový pečující den, kdy jsem si teda lakovala nehty až na můj zlomený nehet, který teda se zlomil hodně pěkně do masa, takže to bolí. A taky jsem si lakovala nehty na nohou a slibovala jsem vám, že vám ukážu tady tuhle novinku od Braunu, kterou já tady už používám přes měsíc a chtěla jsem vám o ní něco povědět. V tomto balíčku, této kosmetické tašce, se tady skrývá epilátor a čistící kartáček na pleť, který je vlastně epilátor jako dárek. No, takže když mě oslovili z Braunu, jestli bych chtěla vyzkoušet jejich epilátor, tak se mi zježily všechny chlupy na těle, i ty, které si teda normálně holím žiletkou, protože moje mamka v minulosti měla epilátor, ale v minulosti myslím tak 10-15 let zpátky a já jako odvážná teenagerka, prostě mladá holka, jsem to hrozně chtěla vyzkoušet. Bylo to tak ukrutná bolest a navíc mi ty chloupky potom zarůstaly, takže jsem epilátor hodila zpátky do skříně. Takže když mě oslovili z Braunu, jestli bych chtěla vyzkoušet právě jejich novinku, epilátor, který se jmenuje Silk Epil 9 Flex, tak jsem řekla OK, půjdu do toho, vyzkouším si ho předem, než vám o něm třeba povím, ale povím vám nebo mým sledujícím o tom epilátoru, pokud mě to nebude bolet, ta epilace, protože já se přiznám, že jsem taková trošku citlivá na bolest. A za druhé, pokud mi chloupky nebudou zarůstat. Takže já jsem už od července testovala právě tento epilátor, který je výjimečný tím, že má jako asi jeden z mála údajně tady pohyblivou hlavu, takže se dostanete na všechna místa. To je super zpráva pro nás, co si nedokážou holit okolí kolene a kdykoliv, když si prostě holím nohy, tak tady mi samozřejmě zůstane plno chlupů právě kolem kolene. A má taky 2 rychlosti, já teda preferuju tu rychlejší, protože kdo by se těch chlupů chtěl zbavovat pomalu, že jo? Takže já jsem ho testovala a testovala jsem ho zejména před dovolenou, takže jsem zkoušela, zda na dovolené se budu muset holit, zda si budu muset holit nohy. Přiznám se, že jsem teda žiletku brala sebou na další části, které si my ženy holíme. Ale nohy jsem opravdu holila zřídka. Většinou jako tak jenom šulnul, aby se neřeklo. A musím říct, že celou dovolenou mi nohy vydržely hladké, Nemusela jsem prostě trávit půl hodiny v koupelně ve sprše a prostě holit si nohy na všech možných místech. Takže já jsem opravdu byla velmi milé překvapená. A hlavně jsem teda čekala na to, co to udělá s chloupky. Většinou mě zarůstají chloupky právě tady ve spodu, kde mám jemné chloupky, které těžko proráží na vrch pokožky. A jak můžete vidět, nemám tady žádné pupínky, vůbec nic, nikde nic nezarůstalo. No a spíš tady už mám další poklady, které za poslední 2 týdny narostly. A já se vám to tady snažím zaostřit, ale ani ten foťák to pomalu nechytá, protože jako, ok, tady teda něco máme. No a už je zase na čase se vrhnout na další epilaci. Takže jsem říkala, že bych vám to dneska mohla ukázat, protože tady výhoda je i to, že můžete epilovat jak na suchu, tak ve vodě, takže já často epiluji buď ve vaně, nebo teď tady vanu nemám, tak ve sprše, doma jsem epilovala ve vaně, tak vám zkusím i předvést, jak to funguje. Tady vám to i krásně svítí, pokud třeba se sprchujete, nemáte tam úplně dostatek světla, tak vám to krásně svítí na to místo, které epilujete. No, takže já vám to ukázat, jak to všechno funguje a jak u toho neřvu bolestí, protože to opravdu bolí minimálně. Ale chtěla jsem říct, že pokud byste chtěli taky vyzkoušet epilování a máte na to koule, určitě není z čeho se bát, tak můžete využít můj slevový kód, který tady je Aneta15 a získáte 15% slevu. Jdeme teda epilovat, já jsem se vám tady snažila zabrat, jak jsem si nechala ty chloupky vyrůst, ať mám co epilovat, protože opravdu potřebujete další chloupky, aby ta pinzeta to chytla. Já jsem mezi tím hodila trošku do gala, vzala jsem si na sebe tuhle nádhernou růžovou sukni, kterou mám teda ze Zutu, je taková zavinovací, podpatky a tento bílý top s nabíranými rukávy. A vyrážím teda do města, vyrážím na jednu pracovní schůzku a potom teda ještě vyrážím do jednoho obchodu, takže vás vezmu s sebou a víc vám povím asi až na místě, teď trošku nestíhám, za chviličku mi jede tramvaj, takže se s vámi potom spojím. A dneska teda ještě vymyslím určitě večer nějaký recept, něco si dobrého uvaříme. No ale když tady vidím ten poukaz, tak si říkám, že bych se vlastně mohla stavit do bageterky ještě dneska. Ježišmarjana. Tyha, tak tohle teda vůbec, ale vůbec nevyšlo podle plánu dnešní den. Já jsem šla na tu pracovní schůzku a nakonec jsem tam skončila 2 hodiny a hrozně jsme se zapovídali. A potom, když jsem teda konečně chtěla vyřizovat další věci, tak se tak rozpršelo, že to bylo až neuvěřitelné. A já samozřejmě neměla dešník, takže jsem čekala v nějakém průjezdu, až přestane pršet. A pak už se mi teda, když už se to trošku uvolnilo, tak už se mi i nikde úplně nechtělo. Takže jsem si rychle skočila nakoupit a já jsem totiž dneska neobědvala, takže si jdu rychle udělat nějaké jídlo, nebo umřu hlady. Vzhledem k tomu, že jsem teda vůbec nepočítala, že budu muset jít ještě nakoupit, tak mě tady snad neukamenujete za plastovou tašku, kterou vytřídím do plastu. Ale nakoupila jsem teda nějaké ingredience na dnešní večeři, protože chci dělat svoje oblíbené cuketové placičky. Takže jsem koupila teda ingredience nejen na cuketové placičky, ale taky nějaké zásoby. A tady mám teda hlavní ingredienci dnešního dne, cuketu. Ale taky jsem koupila rýži na suši, protože mi chyběla. Koupila jsem slunečnicový olej, protože já ty placičky nechci smažit teda na olivovém, ale koupila jsem prémiový slunečnicový olej. Pak jsem koupila tady rýžový ocet, právě ještě na to suši. Nějaké ty ingredience, to jste mohli vidět v minulém vlogu, že jsem si kupovala. Takže ještě doplnit zásob a tady takový nějaký pečivo. Žerve na moje oblíbené pomazánky. Co teda na cuketové placičky budu potřebovat? Potřebuji si uvařit kynou, takže si tady postavím trochu kynoji, začnu si vařit brambory, no a placičky potom, to už jenom nastrouhaná cuketa, a právě ta kyno na spojení, vajíčko, česnek tam dám, nějaká semínka tam dám a koření. Takže to vám ještě ukážu, ale já myslím, že cuketové placičky už ode mě znáte, takže netřeba to tady dlouho sáhle vysvětlovat. už tady ležím v nové posteli. Je neskutečně pohodlná a máme už teda půl jedné ráno. Já jsem teda nahrávala ještě video, dostříhávala jsem tady v posteli a já jsem, že to sestříhala špatně, takže jsem to teď ještě sestříhávala znovu. A nahrávám to opět znovu takhle o půl jedné ráno, už jsem úplně hotová. Snad se teda do rána hezky nahraje a já se hrozně moc, nevím, jestli mě vůbec vidíte, já totiž nemám, já mám sundaný čočky, takže se vůbec nevidím. A chtěla jsem říct, že se hrozně moc těším na první noc tady ve své nové posteli. Vytáhla jsem tady pořádný polštář, je teda poměrně teplo, takže peřinou se přikývat úplně nebudu, ale těším se, až tady ulehnu a doufám, že se mi bude v nové posteli zdát něco krásného. Takže jo, jenom jsem vám to chtěla takhle oznámit, že mám velkou radost ze své postele a z toho, že už tady nemusím ležet po 14 dnech na zemi a že je ta postel hrozně pohodlná a mám z ní neskutečnou radost, protože je to taková moje vysněná postel s vysokým čelem. Takže ještě bych jednou chtěla moc poděkovat společnosti Westwing, že mi takhle umožnili si tu postel u nich vybrat a mám z ní neskutečnou radost. No nic, utíkám spát. Ať jsem zítra produktivní a uvidíme se společně zítra. Krásný den, krásnou sobotu. Možná můžete v pozdálí slyšet, že bijou zvony, takže máme 12 hodin. Já vůbec nevím, co mi to napadlo vzít cigaru, už jsem tak nepapulná. Ale nevadí, už ji mám v ruce, tak vás aspoň pozdravím. Dneska máme sobotu, už je 12 hodin, já jsem dopoledne pracovala, stříhala. Ježíš, tam nějaký pán vyšší prádlo. Trenýrka. Vydala jsem video, ještě jsem tady něco rychle fotila a teď se jdu namalovat, nachystat a vyrážím do města. Potřebuju teda navštívit ten obchod, když už jsem vám o tom včera říkala, navštívím obchod Butlers, protože mě právě z Butlers oslovili, abych si u nich na prodejně vybrala nějaké nové doplňky do bytu, protože se všimla, že jsem se stěhovala, to bylo od nich moc milé, takže se jdu podívat, co vůbec mají na prodejně. A dneska není teda úplně počasí na chození venku nebo nějaké opalování nebo něco podobného. Takže já ještě potřebuji nějaké maličkosti tady do bytu. Lehce zvažuji, že bych jela do IKEA. Nevím, jestli se mi chce, že, myslím si, že tam bude jako narváno, protože fakt není hezky, takže lidi určitě vyrazí do IKEA. Ale potřebuji zarážky do dveří, protože se mi tady furt dovírají dveře a už tam vycpávám různým molitanem, plastem a podobně. Takže potřebuji zarážky do dveří, potřebuju... ještě něco jsem potřebovala. No já se na to vzpomenu. Teď jsem to samozřejmě zapomněla, že jo, když jsem tady tak vytáhla kameru. Že dnešek bude opět takové lítání po městě, ale možná se pojedeme podívat i do obchodu, co třeba mají. Ne, že bych teď jako měla volné finance, to bych mohla nakupovat, ale taková inspirace, co je opět trendy, už možná budou nějaká podzimní moda a tak podobně, takže vyrazíme možná mrknout někde do obchodu. Slyšela jsem, že v CAčku je 70% sleva. Tak se to možná kouknem. Ještě mi teda v komentářích jedna slečna psala, že pokud hledám trošku jako výraznější barevnější potah na tu pohovku, že na Aliexpressu mají takové jako různé barevné potahy. Takže se teď tady na to koukám, nevím, proč se to nenačítá, aktualizujeme to. A dala jsem sofa cover, takže je tady opravdu jako výběr, ale bojím se trošku, musím to trošku prozkoumat. No, vypadá to, že to je takové jako napínací prostěradlo, které prostě na tu pohovku dáte. Jako je tady nepřeberné množství odstínů, ještě tahle růžová je třeba hezká. Ale vůbec teda nechápu, jak to funguje, musím to prozkoumat. Aha, vidíte? Takové jako napínací prostěradlo. A ta růžová byla teda hezká, nebo tady ještě jsou teda nějaké, třeba modrá. A dívejte, teď mi mamka posílá. Koupila jsem ti Monsteru, koupila mi kitku, já jsem to nejspíš špatně pochopila, já jsem to četla, koupila jsem si, tak říkám, je, já si taky musím koupit a ona, to je pro tebe, akorát nevím, jak ji dovezeš. No tak mám v Opavě Monsteru, ale už jsem právě, to je to, co jsem chtěla asi koupit, už si vzpomínám, jak jsem říkala, že si to teď neumím bavit. Chci tady nějaké živé kitky, já teda nejsem tam nějaký extra pěstitel a trošku se bojím, že mi to jako hned všechno umře, ale chci se snažit, už jsem začala na Instagramu sledovat i jednu stránku, která se nazývá Pokojovky, mám ten pocit. Pokojovky, což je instagramová stránka, která vám radí dávat tipy na to, jak pěstovat pokojové rostliny. No, tak jsem si říkala, že už mám takové své bydlení, že bych si tady taky mohla více rokytek koupit a trošku si to tady prozelenit. Pamatujete, jak jsem vám v tom Mabelixu na XXX Lux, jak jsem vám ukazovala tu semišovou pohovku, tak jsem tady teď narazila na semišové povlaky. Teda i ta růžová. Já jsem vždycky chtěla hrozně růžovou pohovku, ale když jete s chlapem, tak vám samozřejmě růžovou pohovku nepovolí, že jo, to je logické. Ale teď by se to dalo zneužít. Ježíš, i ta modrá je moc hezká. A mají dokonce povlaky na polštáři, co koukám. Ta růžová je taky moc hezká. No akorát teda moje polštáře jsou o dost větší, tak vůbec nevím, jak bych to vymyslela. Asi bych musela koupit ty povlaky dva a poprosit mamku, aby mi ušila i povlaky na ty polštáře. Co, mami? No, mamka už se mi nabízela, že mi ušije závěsy, tak to by se mi taky teda nějaká látka na závěsy hodila. Teda, tak mám teda brouka v hlavě. Jinak co se týče ceny, tak pro třímístnou, ne, dvoumístnou pohovku to vychází na nějakých 26 necelých dolarů, což asi dá ještě teda poslání do Česka. No pozor, dívejte se na tuhle barvu. Já jsem teda hledala něco, co by bylo trošku aspoň podobné této růžovo-fialové, co mám na křesle. Ale tahle je teda taky dobrá. Ty bláho. Ještě taková růžová. A je tady ta bordo růžovo-fialová, nevím jak to nazvat, tady píšu purple, no. To fialová teda není. Tohle je fialová. Ale já jsem si to teda vůbec nedokázala jako představit, tak se tady dívám na recenze, které tady dávají lidi i s fotkama. A tady měla prostě paní takovouhle jako prosazenou sedačku. A dívejte, co s tím udělala. To je mazec. Jako já jsem se bála, že to bude vypadat hnusně, ale evidentně, jako když to tady zastrčíte, to nevypadá vůbec špatně, jako rozhodně líp než to předtím. Ty jo. Já už se tady stihla hodit do gala, tak vám v rychlosti ukážu outfit dne. Na sebe mám teda stejné boty jako včera, protože sice byly včera mokré, za noc stihly uschnout, ale jsou to nejpohodlnější botky na běhání po městě. Na ty se často ptáte, mám je z HMK. Pak tady tyto nádherné kalhoty, které jsou úzké v pase, pak se dále rozšiřují, ty mám oficiálně jsou ze Zary, já jsem je kupovala na Vintedu loni, ale vím, že je teď měli v Zaře taky v kolekci nejnovější, akorát byly z daleko průhlednějšího materiálu. Jak vidíte, tady nic neprosvítá a ty ze Zary jsou teda úplně průhledné. Teď myslím ty, co jsou v letošní kolekci. No a nahoře mám tento nádherný starorůžový top, který jsem si koupila minulý týden v akci v Zaře. Teď se podržte za neuvěřitelných 119 korun. Já miluju tady ty vycpané rukávy, líbila se mi ta nádherná starorůžová barva, je to takový sametový materiál. No a když jsem viděla, že ten top mají i v jiných barvách, tak jsem trošku neodolala, takže jsem si ho koupila i v této nádherné modré, úplně jak obloha barvě. Tady tenhle top mám teda v M-ku, ten, co mám na sobě, mám v S-ku, takže tenhle je mi trošku volnější, ale kopnutým kalhotům myslím si, že bude vypadat úplně skvěle. No, takže tohle je můj dnešní look, takže já vyrážím a vezmu vás klasicky sebou, že jo, to už jste zvyklí. Já už jsem tady z města zpátky, takže jsem vám v rychlosti chtěla ukázat, co jsem ve městě pořídila. Kdybyste se chtěli jako divit, že tohle jsem si jako koupila pro sebe, tak nebojte. Tohle je dětská kabelka, kterou jsem koupila své neteřince, protože mi hrozně roztomila a koupila jsem ji právě v CAčku. a myslím si, že si bude hrozně líbit právě třeba i ty bambulky na tom. No a já osobně teda jsem si žádné oblečení v Cáčku nekoupila, bylo to dost jako přebrané a já celkově módu v Cáčku moc nemusím, ale využila jsem tu slevovou akci na dvoje sluneční brýle. Už dlouho jsem chtěla takové ty cat eye, úplně takové ty klasické, úzké, ale tady na stranách rozšířené, prostě jako kočka vypadá sluneční brýle, takže tyhle mě vyšly na 50 korun a ty to taky a hrozně se mi líbily tím, že tam jsou ty kamínky, no a hrozně mě teda zaujaly, jsou zlaté, já zlatou jako nosím úplně nejčastěji, takže ty byly taky za 50 korun. No a pak jsem si teda, no, jak to prostě říct, no, koupila jsem si prostě džíny a já teda miluju džíny ve střihu Mumfit, už mám jedny takové světlé, ty jsem si kupovala na Erasmu, často se na ně ptáte, v Portugalsku a já tady nemám vůbec, ale vůbec žádné džíny a taky vůbec nemám světlé trhané džíny. No a když jsem si tyhle teda zkusila, že OK, a nepotřebuješ je, ale prostě si je zkusíš, no tak mi neskutečně skvěle seděly a pak jsem si vlastně tak jako to odůvodnila tím, že nemám světlé trhané džíny, nemám žádné džíny, které mi takhle perfektně seděly a vlastně za třetí nemám v Praze vůbec žádné džíny, takže jsem si pořídila tedy tyto, hrozně se mi líbily a byly neskutečně pohodlné tím, že to je Mumfit, tak nikde vás nic nestahuje, nic netlačí a vypadají hrozně stylově. Navíc mají vysoký pas, já vysoký pas zbožňuju a mám hrozně moc crop topů, hrozně takových kratších triček, takže tomu to bude vypadat úplně skvěle. Navíc ty džíny si umím perfektně představit s bílou, čistě bílou košilí a k tomu třeba nějaké výrazné barevné boty, takže na to se moc těším. Tady je cena, no ještě to šlo, jinak jsem koukala ještě v Zaře a tam mají třeba takový džíny za 1000, takže tak. Takže jsem si vás tady dala takhle na radiátor a říkala jsem si, že bych vám ty video aspoň mohla ukázat, jak vypadají na mě a schválně řekněte, které se vám na mě líbí víc. Takže tohle jsou teda ty kočičí, jsou tmavě modré a mě většinou tady tahle brýle nesluší, ale v těchto jsem si docela říkala, že to není tak špatný, že mi to docela i sedí. A tohle jsou tedy ty druhé sluneční brýle, ty vypadají takto. Takže tady aspoň přidám do mojí sbírky slunečních brýlí. Hops. A ještě mám takhle tady černý a teď tady tyto. Super. Jdu si udělat ledové kafe, protože se venku udělalo fakt hezky. Mě tady takhle nádherně svítí sluníčko, takže přemýšlím, že si tady přesunu to moje křesílko, sednu si a budu si číst. Your body's amazing. Večeře tady vypadá následovně. Ohřívám si tady ty zeleninové cuketovo-špenátové placičky ze včerejška, k tomu si tady ohřívám bramborovou kaši. Tady mi tady ještě dvě zbydou, uvidím, kolik toho dneska zvládnu sníst. No, možná, no, mám docela hlad, uvidíme. A ještě si k tomu samozřejmě dám svůj oblíbený bílý jogurt a taky jsem si dneska koupila ve Spencerovi koleslav. Je do dneška, tak jsem ho tam vzala, říkám, to se bude hodit k těm placečkám. Občas mají takhle ve Spencerovi to jejich jídlo, pokud končí expirace, tak nějaké akci. A já mám Spencera za rohem, tak toho občas někdy využiju. No a ještě si teda tady nachystám smetanový jogurt. No a koukám, že tady mám i humus, tak bych si k tomu mohla dát možná i humus. No a to je moje šílené kombinace. Minuty se smály, když jsem komentovala, že doufám, že se z toho neposeru. Tak tohle ještě asi není tak šílený.